Takže vítáme Běžce. Jak se máte? Běhu zdar. No, unaveně. Jsem úplně, včera byl úplně vyřízený. Jo, z toho Vltava ranu. No. Jak to? No, tuhle dvojkombinaci už jsem šel naposled. Maraton na týden na to Vltava ran, to už fakt nejdu. Hezky na Jirku jsi to šel. No, ne, no a on takhle chodí hodně jako lidí, podle mě jako... Jo, já jsem nebyl jedinej to, jako tam je... Jakože to je prostě to, no. Když to je známá smrt, jak je to po sobě vždycky, jak to je prostě to, no. To je prostě jedna z nejhorších kombinací, co vlastně můžeš vůbec jít, to je prostě maraton a ještě horší než maraton. No, já jsem 2019 byl třeba na tom líp trošku, že jsem tu přípravu měl víc v kopcích, jako jsem běhal hodně kopce i v té Keni a tohle. A teď jsem těch kopců moc neběhal a já prostě... Nevím, z toho maratonu já měl úplně zadřený stehna, takže já jsem paradoxně, každý se mě na Vltavaranu ptal na můj puchejř, ale prostě puchejřem jsem vůbec neměl problém, ten byl zatejpovaný a to byl v klidu, ale pro mě největší utrpení bylo, že když se běží ze zadova, tak se běží, tak je hodně klesání, že jo? A ty já jsem začínal, běžel, no já jsem nezačínal, já jsem měl čtvrtý úsek té první rotace, ale to bylo, myslím, že to, že z Lenora nebo něco, do Lenory jsem zkrátka běžel, no a bylo to 7 kilometrů jenom z kopce, jako. Takže 350 nějaký sestup a tyvo, já prostě ty stehna měl úplně jako kamen a to prostě to, běž si to znají, že jo, prostě jak když neběháš kopce, pak jdeš na nějaký kopce, najednou za 2-3 dny máš úplně kamenný stehna a nemůžeš chodit ze schodů, tak tohle já jsem měl po Vltavaran, teda po maratonu pražským a i když teda to je rovinatý závod, ale prostě ty stehna jsem měl vyřízený z toho. No a samozřejmě za ten týden se nevyběhl kvůli tomu puchejři a běžel jsem až první úsek na Vltavaranu, který byl 7 km jenom seběh, dohromady asi nějakých 12. A ty já měl úplně svalovou horečku. Už to vypadalo, že ani nedoběhnu ty zbylý dva úseky, že jo? To by bylo úplně v pytli, protože by to muselo nám pomáhat další auto, ale to už tyve prostě jako ten objem jako velký, že jo, když ten člověk vypadne. No, takže nakonec se z toho nějak vyspal, no, a pak už jsem prostě tam nějak doplácal ty zbylý úseky, no. Kolikátý jste skončili? Ale my jsme nešli vůbec na umístění, na to jsme ani vůbec nekoukali, více my po celou dobu toho Vltavaranu jsme to vůbec nesledovali. Doběhli jsme asi 121. Tým David A a tým David B byl 172. asi nějak takhle. Kolik tam je tam? Týmu je tam 300. Já si myslím, že do VRK se primárně řeší takový ty předávky, kdo jak běží, kdo kde ztrácí a přesně to tak, jako běží nekoliv. Jo, třeba jsem se jako porovnal, třeba úsek jsem běžel Plešivice Boršov, to je prostě podél řeky, počervenej, kolem Díčáku, krásná trasa, ale kompletně v noci, jedna z nejtěžších tras celého Vltavaranu a já jsem ji měl, tak jsem se tam jako porovnal s klukama, ale prostě to víš, tak já jsem neběžel úplnou kládu a no to ani nešlo, to je prostě o zlomení kotníku, tyve, tam jako, jo. Ten Boršov je tak těžký, jo. To je ten právě... těžký, jak se mě, ona se to nezdá, ale oni to hodnotí jako 4,5, to je vlastně ještě těžší než Rabině. No já právě. Jsem na Rabině běžel loni, tam mi přišla teda hodně těžká, ale to bylo těžký z toho důvodu, že nevidíš na cestu, první polovina v pohodě, ale pak začnou kameny, nahoru dolů, samá zatáčka, a těsná cyklostezka, nebo těsná cestička, taková pěšinka jenom, ale je to fakt hrozně nepříjemný, že tam šlámeš do bláta, tyve, potom je to prudkej seběh, teda prudkej výběh nahoru, pak zase volnej seběh dolů, a pak zase prudkej výběh nahoru. Takže jako docela to je právě těžký úsek. Já tuhle trasu právě neznám, ale vím, že jako ten Boršov je taková jako ta první velká stanice, že jo, tam ty hasiči tam vařejí ty klobásy a... Jo, to je na tom Vltavaranu hrozně hezký, jakože některé ty vesnice fakt tím žijou a jako to občerstvení, co ti tam dávají za rozumný peníze, jako prostě, jo, je taková ta domácí strava všechno a polívky, že jo, vývary tam prostě dělají super. Někdy přijdou hod po těch všech sladkých jonťácích a gelech, co tam člověk do sebe láduje, tak někdy tyhle slané věci přijdou fajn a oni to tam prostě fakt dávají, je to super, jako no. Ale jako ten Vltavaran má skvělý koncept, je to paráda, 300 týmů, jako logistika na výborný úrovni, jako je to vidět, že už to mají zmáknutý. To mě jako radost, pěkný, ale příští rok si dám pauzu od toho, no. Já to určitě chci příští rok běžet, no, mě to hrozně jako láká, no, mě už to chybí, jako, protože to je fakt jako ten zážitek, sice jako si to zničí a není to jako nic pro nějaký jako maximální výkon, prostě to fakt vyřadí, ale
ale ten zážitek za to podle mě stojí, no, že jo, ty, aby si to jako užil a tohle, tenhle běh, prostě nejde to s ničím srovnat, hlavně i tou organizací, těma úsekama, ty úseky jsou každý takový zábavný, prostě mi to přijde fakt takový zábavný závod, každý úsek a... Já jsem běžel už celkem pětkrát Vltavaran, jednou jako závodně, tehdy 2019 pod tím Štefkodaným týmem, takže jsem si to užil z toho závodního pohledu, to je teda jako likvidace, ale když si to běžíš takhle jako užít si to, tak je to fakt hezký a je vidět, že ten každý rok se to jako zlepšuje, jo? Že samozřejmě ty organizátoři musí dávat jako na tu zpětnou vazbu, furt tam třeba jako blbnou ty GPS trackery, já prostě nechápu v dnešní době, tyve, že jako tam je zpoždění 1 km, tam mi přijde prostě úplně crazy, jako, že... Jakož to špatně změřili, ona se Segra běžela a říkala, že nějaký třetí úsek v první autě, že to bylo o kilák delší snad. Mi říkala, že v brožuře byl napsaný, že kilák, že to měl 8 a bylo to 9. Jo, to se tam stalo někdy. No, mě to teda sedělo, mě seděly všechny úseky, ale spíš šlo o to, jakože ty potřebuješ, že jo, jak jdeš na tu předávku, tak potřebuješ vlastně jako toho běžce vědět plus minus, kde se nachází, že jo, aby si věděl. No a ty trackery, prostě furt to mělo jako nějaký jako zpoždění. Tak jsme pak dělali ve finále to, že my jsme všichni v našem autě měli Apple, takže jsme si dali sdílení polohy. A to bylo jako paradoxně přesnější. Ale že mě překvapuje, že v dnešní době máš jako fakt ty GPS trackery jako už na vysoký úrovni a stejně tě to prostě nepřečte. No. Ta GPSka prostě v tom lese a tohle není to přesný. A fakt se to lišilo o kilometr, že třeba náš běžec už byl na trase, ale dle toho ještě zběhal kilometr do cíle. Mm-hmm. Jo, takže to je, ale jako jsou to jako fakt kvalitní zařízení. A překvapuje mě, že to fakt není, že jako kilometr je docela dost, já bych chápal, kdyby to bylo třeba 200 metrů, jo, ale kilometr. Jo, no. A jako nejhorší pocit, co podle mě na Vltavě můžeš zažít, a to jako jsem viděl, mě se to nestalo, my jsme to jako neřešili, jak, když tam ty lidi přiběhnou a nemají to komu předat, jo, to tam ty lidi úplně, No, ale jako ve finále, jo, tohle třeba tě jako fascinuje, že vlastně vůbec nikdo tohle dělá, jako my jsme na ty předávky dobíhali v klidu, ale třeba loni jsme měli asi jednu z nejelegantnějších předávek, to jsme měli, že jsme měli balonky na zadku a prostě každý z našich běžců prostě přiběhl a musel ho jako přirazit a vlastně jako by ten balonek mu jako prasknout, jo, jako že takhle nabral, takže to bylo docela srandovní, ale letos jsme tam neměli žádný, ale v klidu si předáváš, že? Protože jako je tam vidět ty emoce, já to chápu, ne, že se tam honí jako jo, tohle, ale jestli doběhneš 60. nebo 120. už jako jedno a jako finišovat tam do cíle, sprintovat úplně s vypětím všech, že tam skoro skolabuješ, mi přijde, že jako nedává úplně smysl, ale chápu, že člověk se chce porovnávat v těch úsecích a ale já tam prostě nevidím vůbec ten hlavní motiv, tu výkonnost, ale spíš jako to, že ten tým je tam společně a jako jede se prostě i přes noc a je to fakt jako dobrý, no. Hlavně když to pak vidíš z toho pohledu toho výkonu, tak to je prostě fakt úplně diametrálně odlišný závod, to prostě nemáš vůbec čas na nic a prostě jdeš 3 úseky v totální únavě, nebo jako 2 v totální únavě. Takže a prostě fakt je to vyndá, já jsem to zažil teďka na tom Balatonu a stačily 2 úseky a jako měl jsem toho docela dost, jako. No, Winehouse třeba letos měl jako suverénní vítězství a měli velký náskok, jestli mohli i jako povolit, ale stejně to celý dali za 18 hodin, tuším, že jo? A náš ne, to nedali, to 18 hodin nemohli dát. Traťáky podle mě lehce pod 23 nebo pod 24. Já ti řeknu, kolik to dali, já to tady mám. 23 hodin, máš pravdu, 23 hodin. 23 hodin, 26 minut. A my jsme to, náš tým, to šel 34 hodin, jo? Takže vem si, že oni to zvládnou vlastně jako, že vyrazí v sobotu odpoledne a v neděli jsou odpoledne v cíli. My vyrážíme, náš tým Bčko startovalo v 5:30 ráno a doběhlo půl pátý někdy večer, jo, v neděli. Takže prostě je to pak jako taky rozdíl. Když závodíš, tak to odsejpá zase hezky, to je jako výhoda, ale je to náročný, no. A oni vyhráli? Winehouse vyhrál, no, protože letos nebyly Kalokagáty, vyhrál Winehouse suverénně, druhý byl AKBK. Třetí Poko. A třetí byl Poko, no. A pátý byl můj oblíbený tým, my co spolu chodíme. Ano, a šestý byli Chlumský Chrtě, ty jsou tady od nás z Budějovic. Takže jako letos to bylo celkem jasně daný už jako od začátku. I když jako AKBK měli taky silný běžce tam, jako jo. Roman Rudolecký tam byl, no, ten si vyhrál i ten poslední úsek, mám za to, že... Já jsem na to koukal, tam běžel jak Magor. No, 40 minut... Ale já si musím skočit pro nabíječku, chvilku minut. Jo, ten běžel, ten poslední úsek 40 minut, no.
Pernice a tam byl taky, jo, ten běžel 41 minut, ten poslední úsek. Má to teda nebylo celá 12, jo, mám to bylo nějakých 11,6, něco takového. Ne, no, ale... já jako jsem rozhodnutý, že chci běžet příští rok, protože jako je to skvělý, já když jsem to takhle viděl, ty, z toho ty zážitky, jak jste dávali. To běžel nikdy? Já jsem to běžel už dvakrát. Tak vidíš. A jednou jsem byl zapsaný v tom týmu, ale neběžel jsem to, protože jsem mi to kralo s přijímačkama na vejšku, takže jsem jenom s nima jakoby, že jsem tam z těch přijímaček rychle jel do Braníku, je tam pozdravit, no. To byly poslední. No, já právě jako příští rok určitě týmy postavíme, určitě budu rád, když zase budeme mít dva týmy, ale já budu prostě jenom v roli jako manažera. A manažera, tak. Ale prostě chci si o to dát pauzu, no. Já jsem teď dal 4 ročníky za sebou a sice ne jako závodně, ale prostě a ono i tak, to prostě, já jsem to prostě viděl, jako za mě ten Vltavar, já třeba mám problém s těma nočníma úsekama, ty mě úplně štvou, mě se v noci nevěděl. No, ona, jak ti to vyjde, jaký auto, jo, mě to vyšlo teda, my jsme byli pomalejší oproti predikci, takže jsem běžel třeba v 11 jsem startoval a končil jsem v půlnoci, jo, ale stejně prostě naspíš jenom 2 hodiny, no, prostě a to tě sejme, jo, takovým způsobem, že jako... Na to, já jsem na to hrozně citlivý, no, teď poslední dobou, na tu absenci toho spánku, takže obdivu, kamarád teď z toho týmu jde Český ráj za týden, jako jo. Ale přesně, chtěl jsem ještě k tomu říct, že ty noční úseky, že, nebo takhle, že Vltavarán si každýho najde, že prostě ať na tom nočním úseku, nebo na tom posledním úseku, prostě na každýho to doléhne, prostě ať běžíš jakýmkoliv tempem, tak každý tam podle něj sáhne z části na dno, no. Nebo z velké části, jako. A v tom je ten Vltavarán jako kouzelný, ale ta parta, ta to prostě zalepí, no. To zaletí, jo, to neuvěřitelný zážitek, prostě kulturní, jo, i běžecký. Každý byl vidět, jako, že si to užívali ty lidi, byla tam radost, nikde žádný, jako, že by se tam na sebe někdo štěkal nebo něco. Prostě tam cítit taková uvolněná atmosféra a i ten organizační tým celého toho Vltavaranu je vidět, že tím žije. A jako fakt to bylo hezký, a i pak potkat v cíli. Byla tam ta soloběžkyně, ta doběhla ještě před náma v neděli, ona startovala snad asi v úterý nebo v pondělí, teď nevím, a dala těch 360 kilometrů, jako prostě to odběhla a byla první žena historicky, která doběhla tenhle Vltavarán. Jako sama to dala, jo? Sama to dala, no. Ona běžela pět soloběžců, z toho a jedna ženská. Prosím? Kdo to byl? Je známá ultramaratonkyně, nikdo neznámý. Mě tady, teď ty výsledky mám, ale no prostě je úplně neskutečný, ne, jako, takové výsledky. Oni tam teď dali jako nějaký kategorie navíc, jako i, jo, tady to není. Ale jako, já ji jako neznám vůbec, jo. A koliká ta doběhla? No tam, tam nešlo jako o umístění, jako, ona to běžela dlouho, že jo, ona to běžela od pondělí až asi, nebo v pondělí, v úterý startovala a doběhla vlastně v neděli. Takže ona vlastně jako svoji kategorii suverénně vyhrála, protože tam nebyla žádná jiná ženská, ale prostě už jenom to, že si to jako naplánuješ tak, že 360 kilometrů, jestliže to teda šla týden, nebo já fakt teď přesně jako nevím. Podle mě startovali snad, podle mě v pondělí ne, v pondělí večer nebo v úterý někdy dopoledne, podle mě. A to je jedno, prostě to šla 360 kilometrů, já děleno 6 dní. To máš 60 kiláků denně, no. To je šílený. Já se jistá kouknu, jestli to tady... Ale on to poprvé to šel ten Přemek Vida. Jo, tady měl průkopník, no. Tak jako to bylo hustý, no. Ty to jako odstartovali a Vltavarán celý sám, to je brává gořina. Andrea Stejskalová se jmenuje. OK. Jo. No a zatím ten to náročný, že to zvládne dva muži nějak zatím a vlastně letos to dovršili další jako kteří doběhli a ona startovala, jo, tady, že startuje v úterý. No, takže si vím, že ona startuje v úterý a doběhne v neděli, takže to má vlastně kolik, to je 6 dní. 60 denně. Takže 60 denně, to je jako, tyhle, to je randál, jako, neskutečný, jako fakt klobouk dolů. Já se to nedokážu představit, běhnout teda. Ona jako se to zdá, jo, ona sice běží ze zadova a vlastně z 1000 metrů vlastně běžíš až do Prahy, že jo, do 195 metrů nebo kolik má Praha, ale vlastně tam jako jsou pasáže, které jsou fakt jako krutý, hodně prudký kopce a jako to je prostě neuvěřitelný, no.
Hele, a máte nějak zčeklou tu týmovku? Jaký je tam převýšení, jaký je tam ten terén a tak? Já jsem to vůbec na to nekoukal. Jako podle mě to nebude úplně rovinatý, vím, že jedna ta trasa tady delší, tak tam prý tam údajně loni byl nějaký brutální kopec, takže jako nebude to tam v okolí těch Milov, my jsme tam jako byli loni na cykláku se školou a tam prostě jsou všude kopce, tam není nikde rovina. Tam bude dost kopců. Ale tam bude výhoda to, že budeme prostě mít to zázemí, jako rozumíš, že? Tam že prostě odpočneš. Na jednom místě největší peklo prostě na tom Vltavaranu je vždycky prostě ty přejezdy, to tě prostě zničí. A tím, že tady prostě si odběhneš úsek a budeš si moc klidně v tom zázemí toho běhej lesy si lehnout prostě tam do těch stanů nebo prostě co budeme mít a lehnout si do kalhot. Jo, a relaxovat, usnout na chvilku třeba, nebo to dá, a nemusíš nikam chodit, tak je prostě jako super, no. No ale já to moc nechápu, jak to teda, takže to není okruh, jako jo, a to ty vyběhneš a vracíš se zpátky jako do zázemí, nebo jak se pak... No, ano, to je okruh prostě, no tam máš okruhy různý vzdálenosti. 6,4, 8 nebo 10 a 12 nebo něco takového. A vždycky vybíháš ze zázemí a vracíš se zpátky do zázemí. Jo, prostě takhle máš zázemí, máš někde na mapě zázemí a takhle různě máš okruhy vždycky na různý směry. Prostě tři okruhy, které začínají a končí zázemí. Tak to je velká výhoda, no. To je velká výhoda, jako to je super, jo. Ale já když tady koukám třeba na ty nastoupaný metry, tak to není tak hrozný. Červený okruh, ten který je vlastně nejdelší, těch 12 km, tak ten má 292 metrů, modrý okruh má 168 a ten nejkratší má 113 metrů, tak jako... Ale zase na 12 jako 300, no. Ale jo, není to zase tak. Tak jako na Vltavaranu jsme tohle měli standardně, jako no, tak prostě jako to tam prostě je, no, v těch standardně. Prostorách, ale jako zase o to bude i hezčí, že se to běží kompletně v přírodě a jo, tak jako určitě se tam nastoupáš něco, jo, ale já myslím, že to bude jako v tomhle s tom super, no. Já se jako hlavně těším na to, že budeme prostě fakt startovat z jednoho místa, to je jako úplně super. Jo, to já osobně teda, jako to, mi přijde na VR-ku super, že běžíš jako start cíl, že jako to máš jinde, že to jako mám rád třeba na styl Běchovic, ale takových závodů moc není a to je na VR-ku další jako bonusová věc, no. Ale zase je to tvrdá daň za to, že prostě přejíždíš, no. Protože když běžíš třeba rychleji, tak tam prostě se nestíháš vyklusávat nic prostě a zatuhneš, no. No, tady se to vlastně jakoby motá, že jo, že startuješ, ty okruhy různě se motaj a tam je to potom asi, jak se to jako ty běžci rozdělí, ale... Nebo to tam nějak, podle mě nějaký rozpis, já jsem se koukal, že... No, je to tady jako 1, 2, 3 a pak zase vlastně to ABC a furt se to jako točí dokola, furt se to točí jako dokola. Jo. Vždycky můžeš nasazovat jakýkoliv běžce, ale nemůžeš dát dvakrát za sebou stejnýho. To je stejný jako... A možná ty trasy nemůžeš jít dvě za sebou stejný, nemůžeš jít dvakrát za sebou červenou třeba. Ano. Je to tak, jo. Nebo? No, já ti to řeknu. Tady. Každý běžec musí úspěšně zdolat všechny tři okruhy. Závod se skládá celkem z 24 etap. 220 kilometrů. V případě, že tým není... Tohle nic. Jo, běžci se střídají vždy po absolvování jednoho okruhu předem stanoveném pořadí. A vždy dodržují pořadí okruhu ABC a tak. Pořadí běžců je kapitán povinen zadat, teda, no, to se tam ještě bude dávat. Kde je kapitán? David, ne. Kapitán jsem byl zvolen já. To je jasný, tak že David, když to celý zorganizoval. No, takže nás bude prostě čekat 220 kilometrů, který se vlastně rozdělí mezi těch 8 štafet a budeme tam prostě si rozdělovat ty úseky, no. Bude to fajn, já se na to hrozně těším. Já už teď běžím asi teda teď i o víkendu, když jsem teda včera vůbec nebyl použitelný na to, že bych měl něco absolvovat, ale nakonec jsem se přihlásil na ty běhy. Já jsem se právě, že Vojta poběží taky. Ale, takže on tam běží i kamarád můj, se který se na to dlouhodobě připravuje, on tam jako bydlí v těch prostorách, takže jsem na to zvědavý, první závod. Jo, to neznám, Martin Fuchs. A on tam má krásné ubytování na kraji Brd. Já už jsem o tom tady mluvil v podcastu. Jak se to jmenuje? Cože? Jak se to ubytování jmenuje? Na kraji Brd. Na kraji Brd. Jo, už vím. Už vím. A nádherný, jako fakt hezký. On tam mimochodem měli vidět teď tu, ten pátek tu polární záři, kterou tyve prostě my jsme neviděli, protože jsme spali. Jsi to viděl, Jardo? Neviděl, ale byla vidět i v Praze, i z centra byla vidět. Prostě to je jako,
To je, byl fakt mimořádný úkaz. Myslím, že to snad bylo naposledy 2003. Jo, říkali, po 20 letech. No. No, a už to zase dlouho nebude. Takže my jsme čekali právě, že to bude i v sobotu, ze soboty na neděli, když poběžíme zrovna ten Vltavaran, tak já běžel právě ten úsek Plešivice-Boršov, říkal jsem si, ty brio, koukám na oblohu, je tam prostě jasná obloha, hvězdy, ale furt jsem prostě to, takže kdyby to bylo o den dřív, ty krásy, to by bylo úplně super. Jako. Jo, hele, viděl jsem videa, nějaký fotky jako i z různých míst, kde jako normálně většinou nejsou vidět ani hvězdy, protože je tam prostě ten světelný smog, že jo, ve městě, z města jako blbě vidíš to, když jako máš, když má být nějaký, mají být nějaký jakovýhle úkazy jako na obloze, tak se vždycky doporučuje vyjet někam prostě jako ideálně za Prahu, kde je málo světla, ale tohle bylo vidět fakt prostě i z centra, jsem viděl videa z Vinohrad, normálně jako s Národním muzeem jako v záběru a prostě bylo to fakt krásný. A mrzí mě to, no. Tak za 20 let. Nebo do Norska si zajet. Nebo no, tak to je ještě lepší varianta. Zvažoval jsem, nevíte, jestli v rámci té týmovky jakoby musíme být v tom kempu, jestli to povinný? Ale jakoby já jsem mluvil s těma pořadatelema a oni prostě říkali, že by to bylo fajn, aby jsme tam byli, protože aby jsme byli jako i jedni z nich, takže no. Jako říkali, že by to bylo fajn, aby jsme byli prostě v tom jednom zázemí s těma no, ne, já myslím, jako jestli ty účastníci to mají jako povinný být tam, anebo jestli... Myslím, to kvůli... Ne, já plácám. Když jsme šli na nějaký hotel. Jako za mě jako jedna noc ve stanu není zase tak jako skandál, ne? Jedna? Je... Dvě to jsou, ne? Dvě vlastně. No tak jako běží sobotu. No není to skandál, ale já jsem městský kluk, veď. Tak já jsem koukal, vole, že tam hned vedle toho zázemí, že tam je nějaký penzion, tak jsem si říkal, ty vole, 500... To něco zažiješ městský kluku. No hecneš, to bude jo, dobrý. Jo, to hecnu. Tam bude připravený stan, prej pro nás, doufám, tak... Fakt? Jako psali to tam? Jo, jako říkali to, no, ještě to je domů, že se to všechno bude domlouvat, jo, ale... Jako stan pro 8 lidí? Ne, tak já jsem jako říkal, že by bylo fajn, aby jsme měli jako stan, který je takovej jako větší a že aby ty lidi jako věděli, že to jsme jako my prostě, nebo jako víš, nechci říct jako, aby jsme nějaký VIP stan, ale prostě nějaký stan, kde bychom prostě třeba mohli mít nějakou podpisovou akci, aby jsme tam mohli být pro ty lidi, aby to prostě bylo jako takový propagační stan i třeba pro běhy lesy a takhle. Tak, a to on ti řekl, že nám tam dá, jo, stan. No, je to právě jako řešení. Ok. No tak jo, tak to se těším, tak to už je za měsíc. To je za měsíc, no. No. Do té doby to ještě bude tolik, jo. Vy tam máte něco ještě do léta, nějaký závod? Já mám hlavně budějovický půlmaraton pro mě. Ty máš Budějovice vlastně, no jo. Ty, Vojto, něco máš? Uvidím. Nevíš. Na nějakou ligu, nevím, uvidím, jak se bude. No já taky tam určitě mám ještě povinnosti nějaké. Teď je hrozně blbě slyším, nevím, jestli David... Ne, já jsem mě neslyšel, Vojto. Ne, že takový plán, takový udržovací nějaký běhy, že si závodím někde a pak se začnu připravovat na... A ty jsi běžel závodě. Teď, Vojto, nějakou ligu jsem koukal. Ligu jsem běžel, nic moc, dostal jsem přes prdel. Od Romana Paulíka. Desítka na dráze. A? Takže smrt. Jak jsi běžel? 33:40. Alebo asi teplo, vy taky. No, ale tak nevím, tak jako nebylo zase tak hrozně teplo, ale prostě ta dráhová desítka, to je na palec, je to, si zkuste někdo bude, to je nejhorší trať na světě. To je horší než Spartathlon, ale na hlavu bych řekl možná. Ne, to asi ne, ale... Ale zase je hodně jako, jak bych to řekl, férová. No Sparta, jako... počkej, Spartathlon, vole, ale na Spartathlonu aspoň jako se můžeš chvílema kochat, ale jako ty magoři, co běhají, vole, ty 48 na okruhu prostě jako kilometr a běží, vole, běží to 48 hodin, to je prostě, ty vole, to je fakt jako hustý. To je insane, no. To je fakt hustý. To je takzvané to Michal době. Kreška, Michal Kreška, kterýho jsem měl taky v podcastu, tak běžel taky 48 a ty vole, to je jako... Jo. Pak doběhne a má jednu nohu další, vole, o 10 cm. Tohle je jiná disciplína úplně, no. Takže tak. Ne, ale zase jako uznám, že jako spravedlivá je, no. Ale já prostě jsem spíš na ty silniční běhy, no. To je prostě moje láska. Tam máš prostě přesně danou vzdálenost a přesně, prostě, no, ne...
Ani ostam už tam ti nikdo neřekne, že ta desítka byla další kratší z kopce po rovině, nebo... A do Vary jste nezvažovali? Ona tam je letos ta desítka nová a jako to si myslím, že bude jako skvělý závod, jednak teda bude rychlej a jednak jako po té kolonádě tam to je fakt jako hezká trasa. Já jsem se na tu trasu nekoukal, ale vím, že nevím, kde se tam běhá, vím, že třeba Rantour, tak ten tam, ta trasa tam není určitě nejrychlejší, to co běhá Rantour, ale to je asi jinde, ono to je víc v tom centru tohle. Já jsem jako, mě se ty Karlovy Vary už dlouhodobě jako vyhejbají. Ale prostě nevychází mi to termínově, no, prostě, že to je jednak po Vltavaranu, po maratonu celkem brzo. Tak pojď si dát půl maratonek, ne, ještě jeden. No já jedu do těch Behalesy, ne? Ne, já myslím jako... Běžíš 12? 12 běžel. Jo, ty jdeš ještě teď vo víkendu, jdeš na Behalesy? No tak jako mám tam jednak toho kamaráda, který to tam běží poprvý vůbec v životě nějaký závod, tak jsem to chtěl jako spojit s ním a jako jsem ambasador Behalesy, tak prostě jsem si vybral dva závody, poběžím prostě Brdy a Klínovec. Takže týden po Vltavaranu běžíš ještě Behalesy. Ale jako já jsem ten Vltavaran jako se snažil, já jako kdybyste viděli moje úseky, já jsem to běhal prostě 4.30, 4.18, měl třeba nejrychlejší běh, jako já jsem to jako oběhově nerval úplně, jo. Já prostě nemohl jenom svalově, protože prostě ty stehna byly zrasený, ale já jsem jako tehdy na Vltavaranu 2019 jsem se zrašil i oběhově, protože jsem tam běžel všechno na maximum a já jsem prostě pak nic nezaběhl, ale teď já se cítím jako vnitřně hodně uvolněný. Jediný co, že prostě mě trošku škrábalo v krku a to bylo jediný jako co, že jak jedeš v tom autě, prostě jo, pěj ze stejný pachví prostě a tohle prostě nějak jako... To je jediný jako co to, co si z toho odnáším, jako že jsem včera fakt byl úplně vyřízený z toho, že jsem jako nemohl mluvit pořádně a trošku mě bolela hlava a ten krk, ale dneska už je to jako výrazně lepší, cítím se jako dobře a takže nějak já si to tam chci jako odběhnout, ne úplně na maximum, jako jo. No dobrý, tak jo, tak pojďme dál, ať nás je. Zase nikdo nenachytá na tom, že jsme věnovali další díl Vltavaranu. No tak bylo se to být, byla to aktuální ta. No teď jo. Ne, já už jsem to řešil s pár lidma, když se mi jako lidi ozývali, že to je blbost, že prostě, když je maraton, pražský maraton, který běží prostě jako spousta běžců, takže je logický, že se tomu prostě věnujeme a jako v pohodě. Ne, hele, já fakt chci to ještě jako pro diváky, posluchače, já fakt jsem vlastně jako 2,5 běžce jako koncepčně jako vychází z toho, že se prostě bavíme o věcech a jako to když jako dojde na to, že se budeme prostě hodinu o něčem bavit jakoby přirozeně, tak za mě je to jako lepší, než prostě tady jako tahat jako z paty nějaký témata, jenom aby jsme o něčem mluvili, takže já to chci prostě, aby to bylo uvolněné, aby to bylo přirozené a prostě když budeme dneska probírat celý den Vltavarán, no tak prostě příště probereme něco, co bude pro někoho třeba zajímavý, asi každý díl nebude jako pro každýho. Ale mám tady téma, jsme to několikrát naťukli a bylo to hlavně téma i jako posledních závodů, protože na pražském půlmaratonu byl masakr horko, že jo. A já jsem byl včera běhat, běželo se mi teda jako nádherně, včera jsem měl fakt úplně flow, jako to včera jsem měl fakt jako asi nejlepší možná běh letošní. A noha dobrý? Noha skvělý, všechno fakt včera si to jako sedlo. Mně teda předtím nebylo moc dobře, já jsem se cítil jako na nemoc, ale stejně jsem jako si říkal, že si dám jako výklus a chtěl jsem běžet desítku, jenom tak na pohodu a nakonec jsem běžel 16, protože se mi fakt běželo tak dobře, že jsem prostě jako si sem běžel dál. Ale proč to říkám, bylo horko docela potom už ke konci a tak mě napadlo, že bychom mohli probrat běhání v horku, jestli máte nějaký tipy, jednak teda, když jako člověk jde běhat, tak na ten běh, jak se třeba schladit, jak to jako přežít vlastně ty tréninky v tom horku. A jednak potom i vlastně jako nějaký tréninkový plán nebo tréninkový systém jako v období těch
velkých jako veder, když máš prostě třeba měsíc v kuse, fakt máš vedra kolem 30 i nad 30 stupňů, tak jak vlastně v tomhle období jako koncipovat ten trénink tak, aby to bylo efektivní, aby ten běžec, protože jako asi nemůže udržet ty objemy, který běhá, když je prostě 15 stupňů, tak aby to pro toho běžce bylo efektivní. Tak nějaký tipy na běhání v horku. Jak to řešíte, když je velký horko? No tak jako všeobecně je známo, prostě to se ví, že jo, jako je prostě teplé počasí, výkonnost jde vždycky dolů, to tak prostě je, s tím se musí jako počítat, ale dá se na to zvyknout a je to o tom, když prostě ten běžec běhá celoročně vlastně, tak dochází nějaký přirozený adaptaci, než kdyby ten běžec kondiční začínal běhat prostě v létě, od nuly, tak prostě to pro něj bude daleko náročnější, než pro běžce, který začal běhat třeba klidně v lednu a prošel si nějakým způsobem všechny ty období. I když ten leden taky není úplně ideální, protože zase velká zima a na ty dutiny a takhle. Nicméně jako pro to teplo je důležitý, když už teda ten závod bude, jo, třeba teď tady bude ten budějovický půlmaraton, který je vždycky v 7 večer a dost často bývá prostě tropický den závod, stejně tak jako Olomouc, jo, prostě tyhle ty závody okolo toho června, července, tak je to jako dobrý se tomu i vystavovat v tom tréninku a jako nějaký způsobem tomu jako dávat tu přípravu, no, prostě jako my třeba v té Keni, jo, to se nás vždycky všichni jako ptali, že jo, vy musíte být adaptovaní na to teplo, že jo, vy tam běháte, tady je zima a tam je furt teplo, ale málo se ví, že my jsme jako běhali vždycky v 6 ráno nebo v 6.30, kdy teprve vycházelo to sluníčko a vlastně ten největší pařák jsme vždycky byli schovaný, jo, ale pamatuju si, když bylo tehdy mistrovství světa v Dauha, tak vím, že spousta běžců změnilo koncept přípravy a začali právě běhat zejména v poledne nebo sjeli do nižšího pásma, kde bylo jako větší ještě tropický jako teploty, aby se na to jako připravili, jo. Takže na to léto bych se prostě jako připravoval stylem jako co je můj cíl jako, no, jestli to bude můj cíl nějaký závod, který fakt jako hrozí, že bude tropický, tak tomu podřídit tu přípravu a běhat prostě v těch teplejších, ale je tam velký riziko toho, že já se budu potit, takže musím zařídit pitný režim, nějakou pokrývku hlavy mít na hlavě ideálně a je to zase jako těžký, no, takže já jsem jako spíš pro běhat jako tak, jak to každý cítí, nebo nějak jako to neměnit úplně a spíše jako naslouchat tomu tělu a jako, nevím, no, ty tropické běhy jsou zase za mě úplně prostě náročný, no, nebo no a nějaký, jako je něco, co děláš, když je třeba, jako tak ty máš nějakou rutinu asi, že jo, když jdeš běhat, tak když je nad 30 stupňů, řekněme, nebo už je fakt horko, i pocitově, tak jestli máš něco, co děláš jako navíc, jako že si, já nevím, že třeba víc piješ, tak jako to asi no, je jasně, jako výšený pitný režim. Tělo se musí zavodnit, to je jako bez debat, ale pokud vím, že ten den bude prostě 30 stupňů, no tak jako nejdu ten trénink, prostě v to největší vedru. Snažím se jít tomu fakt přizpůsobit ten den a jít to fakt klidně ráno, brzo, ještě kdy není jako těch 30 stupňů, anebo naopak jako k večeru, ale zase ne úplně, aby to bylo ke spánku, jo, ale určitě jako pitný režim a pak se jako co nejvíc jako polejvat, protože z toho core senzoru, co jsem jako vydedukoval, ten měřič té teploty, vnitřní teploty těla, tak je tam krásně vidět, že jenom když si skladíš hlavu, tak vlastně ten pokles té teploty jde velmi rychle jako dolů. Jo? Takže tam byl vidět jako graf, že to jde postupně nahoru a v okamžiku, kdy si jako poleješ hlavu, protože tady máš vlastně ten největší teploměr na té hlavě, tak když si poleješ tu hlavu, tak najednou ta teplota toho těla zase jde trošku dolů. Takže určitě mít, my třeba na dráze, jako když trénujeme ty úterky, tak tam máme prostě kýbl s vodou a prostě se polejváme. Jako, no? Je to důležitý. No? OK. Vojto, co ty? Máš nějaký... Nevím, já třeba, když jsem byl v Dominikánské republice, kde byly fakt jako extrémní vedra, tak jsem si... A pak mi někdo řekl, že bych to neměl dělat, ale mě to v tu chvíli fakt pomohlo, tak jsem si vzal kšeltovku, kterou jsem si namočil jako ve studené vodě. Jenomže ono pak se ti zapaří jakoby hlava, když běžíš třeba delší běh, já jsem tam chodil běhat fakt jako pár kilometrů a když bys šel jako na delší běh, tak se ti zapaří hlava a může to taky mít nějaký jakoby negativní důsledky třeba na zdraví, takže by se to prej nemělo, ale mě to jako pocitově mi to jako pomohlo, no, že jsem měl pocit, že mám na té hlavě něco studeného. Za mě to jako není špatný, ani ta voda nemusí být studená, tak to taky někdy dělám tohle.
ale zase jako nevím, ono to rychle zmizí a spíš to pak jako uškodí za mě, no, že nevím, jaký to může jako negativní účinek pak, ale ty prostě jdeš, máš to studený a pak je to ještě o to větší šok, že prostě, když vyběhneš no, s tou nemokrou kšiltovkou, je to možná lepší, no. Jako já se snažím třeba se držet v lese, někde, když to jdu přes den, když jdu nějaký třeba další běhy klusy, že abych tam měl aspoň nějaký lesní pasáže, že v tom lese je příjemně, ale za mě jako to prostě je třeba jako umět běhat i v tom vedru, jako někdy se člověk spálí, jako fakt určitě ne přes poledne, jak říkal David, to je prostě sebevražda, já jsem jednou takhle dojel na dráhu přes poledne, měl jsem jí 6x kiláka, úplně jsem tam umřel, jo. Totálně jsem byl mrtvej, jo, nemohl jsem běhat, jako bylo mi nablití, jo, nemohl jsem to jako, běhal jsem to celý, ale prostě úplně tempa někde jinde, prostě spíš takhle úsilí, protože to vedro jako, není to dobře v tom jako běhat nějaký jako extrémní dávky, jako spíš se vždycky snažím to tlačit k večeru, nebo spíš já takhle běhám spíš jako na večer, no, ty tréninky v tom létě, ale pokud, jako, pokud je ten cíl fakt podat nějaký výkon na závodě typu Olomouc nebo ty Budějky, to jsou prostě tropické závody, kdy běží člověk jako večer ve tropickém vedru, jako když je v tropické sauně, někde ve sauny, tak prostě musí umět běhat a trénovat i v tom vedru. Prostě a podřídit tomu ten trénink, nemusí to prostě rvát třeba do maximála, nebo prostě počítat s tím, že ten výkon bude horší a třeba pak bude překvapený, no, taky to brát víc na pocit, no, neřešit tolik jako třeba to tempo, bych řekl, no, protože no, prostě... Já jsem běžel jednou v Mombase, když jsem byl, když tam za mnou byla Helča, tak jsem si tam dal závod v Mombase v Keni, prostě kde je fakt velká vlhkost, jako jo, to možná bude stejně jako já prostě měl ty v té Dominikáně tam. A já jsem tam běžel půlmaraton a prostě už to tělo jsem připravoval dlouho předtím, jako jo, zase je to o tom, jak jsme se tady bavili před půlmaratonem, ten zvýší ten pitný režim, tak už jenom na tohle jsem to postavený, ale samozřejmě během toho závodu jsem měl důležitý mít fakt tu pokrývku hlavy a fakt jako pravidelně občerstovat, ale jít na sebe tu vodu, aby se skladil, ale stejně je to trápení prostě, jako... Já jako za mě prostě, já bych úplně jako nedoporučoval, proto vlastně i víceméně, že jo, červenec, srpen, těch závodů moc není, že jo. Když se podíváte do termínovky, tak červenec, srpen je málo závodů poměrně, jo. Nebo těch vytrvalostních hodně, jo. Tak je dobrý si jako dát i přes tohle z toho období třeba nějakou volnější a běhat třeba jenom klidně kluse, nějakou udržovačku, jít tak jen tak jako rekreačně zaběhat. A já bych prostě jako úplně v těchto těch měsících pro kondiční běžce nerubal nějakou tu kvalitu. Protože víceméně ty, když i Vojta, že jo, trénujeme, tak trénujeme v zimě intenzitu nějakou, nebo jako budujeme objem a vlastně zčerpáme z toho potom celý léto poměrně. Pak přijde se nějaká pauza a jede se do Livině třeba nebo něco, aby si natrénoval se na tu podzimní část, ale na to léto se dá připravit tím, že jako budeš mít naběháno hodně z toho jara a z té zimy. A pak v tom letě už si to jenom nějak udržuješ, ale nechodil bych přesně do těch intenzit, jako vysokých, jo, vysokých tepů, protože všeobecně v létě, když běháš, tak máš vždycky vyšší tepy než na podzim nebo v zimě. To prostě to tělo jde do větších otáček a je tam fakt jako riziko přepětí. Takže určitě pít jontový nápoj, aby si prostě doplňoval ty minerály, kopíroval tu složení toho potu a nepodceňovat to prostě, no, a snažit se tomu vyhýbat, zejména tomu přímému slunečnímu záření. Když jako člověk půjde někam do lesa si zaběhat, tak si myslím, že to je v klidu. A ještě ty jsi řekl jako docela důležitou věc, kterou bych jenom chtěl vypíchnout, protože ono hodně lidí kouká podle mě na stupně, kolik je stupňů, ale ona ta vlhkost někdy je jako důležitější. A já vím, že když jsem byl běhat poprvé v Keni, tak jsem běžel, já jsem byl ve městě, že jo, nebo byli jsme prostě jako u pláže a já jsem vyběhl a běžel jsem jako směrem do města a bylo nějakých, mám pocit, že bylo snad 25 stupňů nebo něco jako, tak já jsem si říkal 25, to je pohoda, že jo, takže jsem to napálil, jenomže prostě po kilometru mi vyskočily tepy někam jako ke 190, co se mi nikdy jako nestalo. A jako bylo to jedinkrát v životě zatím teda, co se mi stalo, že se mi fakt tak zamotala hlava, že jako to se mnou málem seklo a bylo to zrovna jako uprostřed, jsem probíhal tím městečkem, takovým tím, vole, prostě jakým typickým keňským městečkem jsem probíhal. Ty lidi, ty Keňani na mě čuměli jako,
kde jsem se tam ocit, protože tam jako vypadalo to, že tam v životě neviděli bělocha a málem to tam se mnou seklo. Jsem si říkal, ty vole, kdyby jako to fakt seklo, co by se mi tam asi tak stalo, ty vole. Jste hrali normálně, by tě uplekli. By tě bavili. Je to očistec, jako zejména u toho moře, to každý pocítí, ta vlhkost je prostě šílená, no, takže jako já si myslím, jako právě, že přes to léto se to dá udržovat jenom prostě, no. Ne, jako celkově prostě podle mě jako i doplňovat prostě ten pitný režim, tady si fakt dát jako fakt hodně velký pozor na to, když člověk doplňuje, tak pak jako může běhat, jo, já jako mě i baví jako trénovat docela v tom teple, mě to tolika zase nevadí, ale prostě není to pro každýho a spíš to tlačit k večeru za mě, no. Jako, no ale... Jako ale samozřejmě, ty... povídej. Ne, jenom, že jako jasně tohle mi dává smysl samozřejmě přes to léto se spíš jako udržovat, ale teď se to moc neslučuje s mým tréninkovým plánem, vzhledem k tomu, že do září mám nějaký cíl a jako potřebuju právě naopak teďka využít to léto k tomu, abych na to natrénoval, tyhle, to bude zajímavý. No, protože tyhle, tak to víš, ale... už se, tam si, kde jsme mohli být, tyhle, už no, jako... No. Jo, ty tak jako ještě jsme vlastně pořádně nezačali, že jo, jako kloudně, když tak řeknu. Takže ona jako začínat jako s tou přípravou, samozřejmě to teď budeš mít náročnější, no, než kdyby začínal. No, ne, já si to prodloužíme to aspoň na tu Valenci, ať potom no. Na to máme, víš co, to září říjen, ještě ty dva měsíce a já hlavně doufám, že mi pomůže zítra, jestli se spolu podíváme na tu techniku, doufám, že mi to jako pomůže se vyhnout těm zraněním. Oni to ani nejsou zranění, to je právě, já ani nemůžu říct, že by to byly zranění, protože já jsem nikdy neměl žádný jako diagnostikovaný zranění konkrétní, prostě něco velkého, jakože bych měl to prostě vždycky, mě přijde, že to vždycky je jenom jako, že mám něco jako tak přetížený, že na to skoro nemůžu došlápnout a prostě týden, dva jsem mimo a vůbec nedokážu jako říct, čím to je a myslím si, že to musí být tou technikou, nic jiného učeho. Ale jako ještě, kdybychom to jenom zhrnuli, protože chápu, že to je téma jako aktuální, který se bude blížit. Já bych fakt, buď to teda na večer, ale zase jako vzhledem k tomu spánku by to mělo být rozumně, ale určitě ráno vždycky, jako já vždycky, kdykoliv jsem vybíhal a vycházelo sluníčko třeba, že jo, jako někdy, já nevím, v 5 ráno nebo toto, tak těch 6 stopů ještě bylo dobrý. Jakože se dá fakt, jako je takový příjemný vzduch, takže jako směřovat to buď to brzy ráno, anebo teda jakoby později k večeru a no. Prostě jako nechodit. No. I do 9 podle mě se nechá jako běžet, že když přiběhneš třeba... Ale zase vem si, že poběžíš v 9 hodin kvalitu, nebo v 8 hodin a prostě pak jdeš spát v 10 hodin. Ale já myslím 9 hodin dopoledne, víš. Jo, takhle, jo, to se dá. Jakože 9-10, že podle mě fakt jako po tý fakt 10, tak už to hodně v prčí. No, tak jsou lidi jako v práci, že jo, zase. Takže když jako jsou lidi, zvládnou třeba to ráno, brzo, ještě před prací, a samozřejmě přes den jsou v práci, takže odpoledne to pak fakt jako spíš směřovat jako k tréninku třeba po tý 6. třeba, no my když máme ty tréninky 17:30, tak si jako pamatuju, že nebejvá úplně tak extra jako bedro úplně, že by to bylo nesnesitelné. Je vidět, že už to začíná jako trošku to, no ale ten červen, konec června prostě a tohle to je jako fakt různý, no, ale určitě no ten režim je základ prostě. Tam a má vliv, když takhle se třeba přes to léto upraví ta denní doba, kdy člověk chodí běhat, protože to zrovna je můj případ, že já chodím běhat většinou tak jako někdy prostě odpoledne, pozdnější odpoledne, což jako když budou vedra, tak to jako asi to asi jako nedám, takže budu taky muset jako chodit běhat buď brzo ráno, anebo potom pozdě večer. Tak je ten důsledek toho tréninku odlišný, když jdeš běhat prostě brzo ráno, jako fakt hodně brzo ráno, anebo když jdeš běhat třeba odpoledne, jako liší se to nějak? Samozřejmě večer chápu, že tam je ten vliv na ten spánek asi. Jako asi spíš, jako spíš ne. A jak dlouho před spaním? Někdo je prostě zvyklý, nebo někdo podle mě je zvyklý, že nemá problém odchodit kvalitu, jako ráno a odchodí dobře a prostě někdo někomu se zase třeba líbí běhat večer, no, to je podle takový jako jediný rozdíl, ale na vliv tréninku bych jako neviděl jako nějaký zásadní. Ale na spánek asi má, jako na asi bych neměl má, běhat. Protože já když doběhnu půlmaraton v Budějcích, tak prostě nespím, jo, tak jako když běžíš fakt intenzitu v 7 večera, že jo, než skončíš teda, začneš 7, pak končíš někdy po 8,
než se jako dostaneš domů, najíš se, tohle no, tak ty jako do dvou do rána jako fakt čumíš do zdi, jako no. Takže, jo, jako, takže ten adrenalin tě jako by... No, jasně, jako... jasně, jako to, jako po Olomouci si pamatuju, to vůbec neexistovalo, jako jsme na hotelu fakt koukali do zdi, prostě ne, je to tělo je rozpumpovaný, rozhicovaný a prostě ještě do toho je samozřejmě vedro i celkově, že jo, jako i v noci, takže takže jako mně to prostě jako sedí jako ráno, ale zase k tomu musím uspůsobit trošku ten den nebo aspoň jako večer se vydat na večeře, abych měl ráno nějakou sílu zase, jo, taky, takže nebo si dát nějakou lehkou snídaní aspoň, kdyby si šel nějakou kvalitu teda, jo. No a večer teda, když třeba chodí někdo spát o půlnoci, tak jako kdybyste šli běhat, jako je ta horní hranice toho času, kdy... Já většinou končím trénink, tak nevím, v 8, v půl devátý někdy. Ale jako to jsou extrémní případy, no, ale většinou tak začít v těch v 6 třeba nejdýl. No, to je tak ale... ideální, no, ta 6, když jako fakt hodně velký vedro bude, tak začít, no. OK. Jinak nejde, no, jako. Já jsem třeba loni, jak jsem většinou běhal všechny jako tréninky, v 6:30 jsem začínal, no. I ty těžší fáze, dobíhal jsem jako to pozdě, jako usnul jsem většinou, no, ale tak záleží, no, někomu to prostě to, ale ono zase člověk usne, ale ono kvalitní spánek a usnou, to jsou dvě rozdílné věci, no. Vlastně, no. No a jo, já myslím, že k tomuhle tématu se ještě určitě přes léto někdy vrátíme, že se třeba budou lidi ptát, což mi vlastně připomíná, že jsme jako hodně dlouho už nedávali živák. Vím, že je to náročný, teď to bylo se synchronizovat tak, aby, nevím, jestli se třeba Vojta jako chystá někdy v budoucnu do Prahy, protože ty jsi tady nebyl dlouho, Vojto, ne? Když nepočítáš jako závody. Já jsem teďka v Praze nebyl dlouho, protože jsem ani nebyl teďka dlouho v Příbrami, ale počítám, že někdy příští týden bych měl jít přes Prahu, jestli chcete. Fakt? To ještě upřesním, no. Tak to upřesně. Úterý, jako já nevím, vy to chcete jako určitě tlačit večeru, ten živák, ale já asi pojedu ráno v úterý nejspíš. Ale mě to je úplně jedno, kdy. To já se přizpůsobím. Spíš jde o to, abyste se vy dva jako se synchronizovali, že samozřejmě vy to máte oba jako daleko a jako aby sem David jezdil, nebo i ty, že jo, když je tady David, aby ty si sem jezdil jenom kvůli živáku je blbost, takže to chce, abyste měli oba tady naplánovaný nějaký jako aktivity. No to se vymyslí, já jako teďka právě to bylo, že byl Vltava run maraton, vás to srovná, to se jako nebojí. Jo, musíme dát živák, dáme pizzu. Určitě, já zrovna příští týden teda ve čtvrtek jdem do Rakouska na běžecký kemp a v to úterý já prostě mám ty týmový tréninky od 17.30, no. Takže to já potřebuji jako v budějících 17.30 určitě. A... Tak já ještě budu vracet, tak se domluvím. Ale já klidně fakt nejsem proti, jako mě časově je to úplně jedno, jako když řeknete, že prostě to otočíme v 7 ráno, tak ne, jako není problém, akorát samozřejmě v 7 ráno se asi moc lidí na to nebude dívat. Ono jde o to, že jako se chceš trefit ideálně jakoby do času, kdy lidi bývají už jako doma, ale zároveň si myslím, že jako vzhledem... Ty otázky nějaký máme, ne? V zásobě. Jo, a hlavně jako nemáme prostě jako 100 000 posluchačů, že jo, takže jako ono třeba tam bude trochu méně lidí, ale jednak z toho bude záznam, že jo, tak si ty lidi můžou pak pustit ze záznamu, jednak v práci spousta lidí může klidně mít sluchátka nebo něco a jako myslím si, že zase o tolik méně lidí tam jako nebude, že to, jako jestli tam bude těch lidí 20 nebo 25, už ve finále jako jedno. Takže prostě, když by vám to vyšlo, že byste jako se tady potkali ráno, dopoledne, no tak to otočíme prostě ráno, dopoledne, jako o nic nejde. Já se chci přizpůsobit Davidovi, aby jako to neměl nějaký zbytečný... Domluvíme ve skupině. Ještě poslední věc, než skončíme dneska, když jsme mluvili o běhání v horku, tak mě zajímá, jaký máte pohled na otužování, jestli s tím máte nějakou zkušenost, jestli jste to někdy používali jako třeba regenerační prostředek. Tak otužování za mě rozhodně, kor teď třeba i po Vltava runu, já bych zejména doporučil po těch tréninkách si aspoň ty nohy skladit, jako to je skvělá věc jako na regeneraci, takže ona celkově to otužování je fajn, jakože na tu regeneraci a celkově, když člověk se bude otužovat celoročně, tak si jako bude držet zdravý, no, prostě to tělo prostě v té vodě jako nějakým způsobem, jak bych to řekl,
je to pro něj trošku jako stresový faktor, když je jako chladno potom a tohle, ale zase ti to buduje tu imunitu, takže jako otužování bych jenom a jenom doporučil. Asi bych tam jako nehrotil úplně nějaký dlouhý časy v tom, to je taky byl jako, když byl covid, že jo, tak byl tady hodně trend toho otužování a lidi tam byli jako nesmyslný časy, takže spíš je to o tom pocitu a radši tam být klidně míň, ale jako pravidelně nic, než tam jako hrotit a pak tam třeba klidně jako nastydnout, no. A dělá, jako otužujete se? Jako vědomně, jako aktivně, že byste se jako otužovali v rámci hygieny? Já teda jako, já jenom dělám ty nohy, no, jako to si dělám dost často, teď po tom Vltavaru se tam byl třeba 10 minut, jenom prostě ty nohy a to je asi tak jako jediný, co dělám, no. Jako hodně, já hodně ty nohy, jako a sauna, že jo, to chodím často, ale tak to je něco trošku jiného, tam je člověk rozehřátej. Za mě jako třeba, jako pro mě, jako pro začátečníka bych možná doporučil i tu saunu, že to je takový entry level toho otužování, že člověk jakoby je trošku rozehřátý a nemá takový problém do té vody vlézt. A já to jako mám rád, no otužování, jako nevadí mi to, já to třeba dělám i nevědomky často, když třeba chodím v zimě na ryby a zaseknu návnadu někde do pařezu, tak se tam pro ní pak koupu, někdy i v listopadu, takže jako mě to jako nevadí, jo, ale je to hrozně jako v hlavě. A co teda bych doporučil určitě, když někdo to bude dělat pak jako třeba i v zimě otužování, tak nějaký ty neoprenové ponožky, jo, protože na ty chodidla to je něco strašného. Já jsem takhle jsem vylez jednou na konci listopadu z vody a normálně jsem myslel, že mi upadnou chodidla. Jsem normálně si vzal bagančat a to jsem měla ryby a běžel jsem kilák do lesa a kilák zpátky, abych se rozehřál ty chodidla. No, no je, jako je, tím otužováním je důležitý se samozřejmě zahřát a takhle, jo. Provést nějaký i dechový cvičení a jako rozhejbat to, ten oběh jako a celkově. A to otužování má jako, já tam za mě vidím samý benefity. Jediný, co je vždycky dobrý včas začít, jo, jako není dobrý jako začínat někdy jako zase v lednu třeba prostě, kdy je už jako fakt chladno, takže ideálně jako otužovat se po celý rok, ale teď mě třeba překvapilo, že když jsme právě byli ten Vltavarán, tak jsme byli kousek od Rožumberku, tuším, že, nebo teď nevím. Tam je předávka u Rožumberku, ten hrad, takovej zámek. Ne? No tak to ne, tak to bylo u přehrady, no to je jedno, zkrátka tam byla prostě brutálně ledová, jako ta voda, až mě to překvapilo, že to je ještě fakt tak studený. Je no. Že když se to srovná s alpským potůčkem, tak mi to přišlo, že to je fakt podobný. Takže jako začínat jako pozvolna a co může každý dělat, je třeba otužování i ve sprše, že jo? Ale to si myslím, že je trošku víc na morál, jakože ty kapičky, jak na tebe kapají, tak je to takový těžší, než když jdeš do té vody normálně, jo? Ale jako pro běžce bych určitě doporučil otužování těch nohou. Je to prostě super potréninková regenerace. Hned jak jakoby doběhnu trénink, vyklušu a po výklusu jít rovnou skladit ty nohy. Aspoň ty nohy, no. Ale je to fakt super, no. A hlavně se tam třeba, i když má člověk ty nohy třeba i pohnout, poskočit si třeba, protože on, když tam člověk jde s těma nohama a stojí tam na místě, tak tam kolem se udělá takovou tu vrstvu. No, třeba i v pohybu, no. Třeba se tam projít v té vodě, no. Ale fakt jako za mě otužování jako skvělý jakoby sport, no. A hlavně jako naučit se pracovat s tou hlavou, že tu jakoby tu bolest nebo ten chlad akceptovat, prostě ne, jakoby jít zatnutý, tak to má úplně opačný efekt, prostě fakt tam jít prostě s tím, že prostě takhle to je a takhle to cítím, ten chlad, no. A začít klidně v létě, protože v létě je třeba menší riziko toho, že člověk nastydne za mě, protože když někdo bude začít otužování v lednu, tak to je za mě fakt blbost, no. No a nemá celá léze, léze, špatně se obleče nebo něco. Já vím, že se lidi hodně hecnou a když to dělají pak každý den, taky bych to dával hodně na pocit a prostě třeba fakt klidně dvakrát do týdne, třikrát do týdne stačí, jako no, nemá cenu to jako říkat, každý den to bude otužovat. Za mě jako i jednou týdně může jít jako dobrý. No, nějaký rozbití stereotypů. Dá tomu tu pravidelnost a prostě chodit a ideálně ráno, že jo, na takový nastartování toho celého dne. Večer bych to taky úplně nedělal jako před spánkem, zase to má spíš jako tě nabudit do toho dne a vyplaví ti to prostě jako endorfiny a takhle, takže to bych úplně zase na večer otužování nedával, že spíš jako k ránu. A tak, no a určitě to dechové cvičení a rozhejbat se, no tak proto je dobrý to dělat po tom tréninku a na pocit, no hlavně, jako nejít tam přes tu chteč, jak říkal Vojta, určitě jako to nemá cenu to rvát na sílu. Já bych ještě upozornil, že pozor lidi, co mají nějaký zdravotní problémy třeba se srdcem, tak bacha na to, já jsem dostal zákaz otužování od doktora, nebo ne otužování, ale zákaz třeba skákání do studené vody,
protože ten backloading pro někoho, kdo má třeba nějaký arytmie nebo nějaký jako kardiovaskulární jako problémy, tak to může být jako problematické. Tak ona vlastně jako víceméně to otužování není o tom, že se jako rozeběhnu a skočím do té vody. To je jako samozřejmě se taky dělá, někde už jsem to viděl, ale jako ideální je prostě tam jít jako postupně, vědomě, s akceptovat. Dobrým pocitem a akceptovat to, že to je... Ale mě stačí ty nohy asi ne, jako teoreticky, když jako to teoreticky, fakt... No. Nejlepší, ale... jako vody, ty nohy prostě, ty jako to bylo úplně super, jako no. Ale upřímně tohle mi vždycky říkal táta, tohle jako i pro zdravýho člověka nesmysl, jako rozeběhnout se, rozehřátej někde, někde seš na pláži, chilluješ v létě a potom se rozeběhneš a skočíš do vody, protože my jsme takhle jezdili, že na Orlík celý prostě dětství a takhle Orlická přehrada, takže tak se tam člověk a pak se tam rozběhne do té studené vody třeba a skočí, tak to je obrovský šok pro to tělo a to můžeš omdlít jako zdravý člověk a utopíš se tam, tam už tě někdo jiný nenajde. Takže fakt jako na tohle opatrně, no. Přijít tam pomalu, no. Dobře. Tak jo, tak já myslím, že dobré. Myslím na hoďce už skoro, takže dobře. A my nějak se teda domluvíme na ten živák, snad se to nějak povede. Určitě. Nevím, jestli příští týden, ale snad nějak v dohledné době. Určitě. A... Tak jo? Já když pak, jako nemám problém přijet, já když pak budu v Příbrami, což tam chci teďka, jako, chci tam taky jako jet, že tam budu třeba 5 dní, tak pro mě není problém se zbalit jeden den a přijet do Prahy, když se domluví dopředu, takže prostě dám si vědět. Dobře. Tak jo, tak se nějak se, vy se domluvte, mezi sebou si domluvte nějaký den a David se může třeba pokusit si tam naházet nějaký tréninky a Jo, já tam nějak mám jako už tady objednávky na Prahu, takže to domluvíme. Dobře, tak jo, tak se mějte. Tak se mějte, čau. Užijte si krásný sluneční den. Pěkný den. Čau.